Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Bohové Warhammeru mě skutečně nemají rádi, ale vůbec. Tohle je čtvrté video, které natáčím teďka, po sobě. První tři jsem musel smazat. První dvě z důvodu toho, že audio a video se rozjíždělo, respektive video bylo z nějakého důvodu kratší než audio. Nevím proč. Prostě video jakoby ubíhalo rychleji než audio. Asi blbá frekvence nebo snímky nebo já nevím. Protože jsem to zkoušel nahrávat tentokrát přes Shadowplay. Hold se nepovedlo. OK, natáčel jsem další, teda po třetí. Už klasicky přes OBS studio. Až na to, že jsem si nevšiml, že nemám přiřazenou zvukovou kartu po reinstalu a tím pádem se mi nenahrálo audio ze hry. Takže opět smazáno a teď natáčím čtvrté video v řadě, už jsem trošku KO. Frustruje mě to natáčení, frustruje mě ta hra, takže to bude výborná epizoda. Tak, co se stalo? V minulých dílech jste neviděli. Dvě bitvy s Tileou, obě jsme vyhráli, jednu těsně, jednu bylo Pyrrhovo vítězství, stále jsme ale nedobili tohle, jednou jsme vychytali na moři, jednou nás zautočili tady. Tohle pak dobili, jo, vyhlásili nám válku rytíři řádu Origo, dobili tohle, my jsme je pak zničili, já jsem to vyplenil, mezi tím přišli trpaslíci, zabrali si to pro sebe, super. Flotily hrůzy tady zničilo Carcassonne. Nadále tady verbuje Tilea, mimochodem už nemá úplně základní jednotky, ale už upgradeovala, jednak má zkušený jednotky, jednak má velký meče a jednak má říšský rytíře, paráda. Já jsem mírně vylepšil, mírně, jsem teda nějaký jednotky nový mám taky, sirény a tady mám truchlivý děsit, ale prostě jsme v mínusu, máme dvě kola, přežijeme ještě, no jedno. A stihl jsem zbourat za ty tři díly nějaký budovy, protože jsem fakt potřeboval cash. Tady jsme vykopali jeden poklad, je tady. A jedeme se pokusit vykopat další. Chtěl jsem udělat to, že tuhle tu armádu vylákáme ven. Tady že jsem dělal nájezdy, vylákáme ven, zničíme, zautočíme sem a budeme dělat obléhání obránce. Vyhladovíme v podstatě, že jo, budou mít poloviční život a zničíme je automaticky. OK, to se nepovedlo, protože prostě jsme v minusu. A kdybych začal obléhat, tak ta jedna armáda, která dělá nájezd. My jsme v minusu, protože jsem tady na tomhle území, tady jsme byli v plusu lehoulince. Ale tahle armáda by pak přestěhla dělat nájezd a příjem a byl bych zase takhle v minusu. Tím pádem bych nevydržel nějak dlouho, protože nemám cash. A navíc, kdybych tam oblíhal to sídlo s touhle armádou, tak Warhammer 2 umělá inteligence dělá to, že ona prostě zautočí. V jedničce to bylo jedno, v jedničce neutočila ta umělá inteligence, ve dvojce útočí, takže by udělal protiútok a to by mě asi stálo život, protože dvě, možná tři říšské jízdy, tři velký meče, zkušený už nějaký jednotky a dva moždíře, čtyři střelci z pušek, nemám šanci. Docela se mi zalíbilo tohle sídlo. Firus, jsme s nima ve válce, nic, žádná obrana, žádný hradby. No, hradby vlastně má. Hradby má? Hradby nemá. Tady má hradby, ale tady nemá hradby. Zajímavé. OK, nevadí. Jo. A asi teďka se vrhnu na trpaslíky, protože mě začínají štvát tady pánové. Takže dáme další kolo a uvidíme, jak to půjde. Výborně. OK. Tileanská armáda vyrazila, jsou někde tady skrytý, mají přepadový postavení. Bomba. Tady jsou dva, tady ještě poklad někde. Ne, tady, tak nic. Musíme zajet semhle. Ten poklad je někde tady. To není ono. Tohle je ono. Tady je jeden, tady je druhý, tady je třetí. To objedeme. Hele, Perlice. Tak, příští kolo jsme pěkně v říti, protože jsme v mínusu. Porazíme trpaslíky, snad něco získáme.
Nějaký... Nějaký... Jo, tady píšou minomet. Ale žádný minomet tady není, to bude ten moždíř asi. Nevím, fakt netuším. Přijde mi, že to mají blbě přeložený. A nebo tam je někde minomet, ale já nemůžu najít jednotku. Zdejší nepřátelské provincie. Minus pět. Přijmi ze všech nepřátelských budov, minus... to je hezký, přijmi ze všech nájezdů. To by se hodilo teďka asi. Trošku. Moc nám to nepomohlo, nevadí, protože my zautočíme. Navíc Stalinsta ještě, Roselin se nám trošku bouří, přestože vyhrávám bitvy, tak se jí to vůbec nelíbí. A snižuje se jí věrnost. Vyhlášíme vám válku. Vůbec mi je jedno, jestli jste silný nebo nejste. Jo, šestkový lord, zabíječi, výborně. Koukám, že velká armáda pirátů nemá moc velkou šanci proti armádě trpaslíků malý. To bude hezké, to bude hezké, to bude hodně hezké. Výborně, zahajme rozmisťování. Tenhle kopec viděl tolik bitev. Tenhle kopec viděl víc bitev, než jste viděli vy, upřímně. Mimochodem, ok. Takže, jop. Máme tam zhruba dosah takhle na ně. Ok, ok, ok. Střelci se připraví před. Vy se připravíte zde. Vy se připravíte. Takhle jsme bojovali minule, což jste bohužel teda neviděli, proti... možná využijeme tyhle ty joudy. Našel jsem mimochodem, to už jsem vám říkal dvakrát v těch videích, ale ok, řeknu to znova. Našel jsem docela dobrý kombo. Spíš se divím, že mi to nedošlo dřív, ale možná se ani nedivím, prostě mi to nedošlo. Aranesa, A-síť plus tyhle ty vybuchující mrtvoly. Paráda. Parádní záležitost. Tohle se bude hodit na ty jejich opancéřované jednotky, ty bomby. Myslím, že. Teda pokud to dělá, nedělá to. Ok. Truchlí děsové, taky vám ukážu nové jednotky, které jste už viděli dvakrát, ale ještě jste vlastně neviděli. A jo. Tady dáme tohle. Aranesa si musí poradit s tím jejich lordem, což bude docela problém, protože je zraněná. OK. Ještě někdo nám někde zbývá. Vy máte 90 dostřel ruční děla. OK, trošku to roztáhneme, tady nám přijde Roselin, což je paráda. Všechno, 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 všechno. OK, zahájíme bitvu. Tak. A pojďte na kladiva. Jo, to by šlo. Takhle by to šlo. Máme ještě dvě tyhle, ty zůvbarský, 42 liberní, což je vtipný, protože zůvbar jsou trpazlíci, takže máme jich děla. Děkujeme. Děkujeme. Asi využiju ty mrtvoly teďka, protože jsem údržba stojí stovku. Jo, oni to docela roztáhli, což se mi úplně nelíbí. Zabíječi nemají žádný pancíř, co by mohlo být docela zajímavý asi. Pohněte se, prašivý psiska! Odpalte to všechno. Jop, jop, jop. Sirény jsou mimochodem velice dobré jednotky.
Tak, kde pak tě máme? Hoď tam kdákající ovoce, já ti pěkně děkuji. A kde máme tebe? Ty jsi tady až. To není moc dobré. Vím tam, hoďte bomby. Vy pojďte na ně, vy se přesuňte semhlec. A ty pojď tamhle, ty pojď semhle. Tak, a ty pojď taky semhle, tak. Teď to musíme načasovat hezky. To musíme hezky načasovat, protože... bych potřeboval ten regiment prvé sejmout. Bum. Bum. Paráda, paráda. Soustřeďte se na tohle. Tak, využijeme tři regimenty, nebo jenom... Vy se stáhněte. Vy se vyměňte. Vy budete teda vzbuzovat hrůzu. Vy se přesuňte semhlec a budete střílet hezky na ně. A nevím, jestli tam chci ještě více zapojovat ty sirény, protože... Ty dostali minule docela na frak, tady se to hezky začíná rýsovat. Pal, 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 vy zautočte na ně, vypalte na ně, tak. Bum, prásk, bum. Úplně morálka šla do háje, děkuji vám pěkně. Na ně. Pojď zpět, kde je ta Aranesa? Tady, už s tím bojuje. Výborně. Ať stojí. Tak, ale my využijeme další, protože... Ten střet je tady docela, tohle z toho. Pojďte pomoct Aranese. Dobré hezká koule, dobré hezký výbuch. Zpět, oni dostali pěkně na frak. Sempalte. Tenhle regiment šel úplně do háje, nevadí. Co vy jste zač? Ne, s lordem nebojujte. Vy zabojujte na tohle. Ne, zkuste pálit. Tak, a kde máme tu naši Roselin zde? Ty máš nezlomný, kde seš? Kde seš vůbec? Ty seš tady až. To je hrozný. Co s tebou tady budeme dělat? Tohle jim tam dej a... Zap toho jich. A je, sirény pryč. Vy už nemáte bomby. Tak, do boje. A vy zautočte na ten zbytek tady. Tak, tenhle ten regiment, pojďte. Tohle mě tady trápí. Mám já ještě nějakého vybuchujícího? Tebe a ten druhej, ten je tady. Fuck. Pojď. Mě jednoho zničili. Sám nedostal vůbec. Ne, oni furt bojují s tím lordem. Pojďte, odlákejte ho. Jak on se sem... Jo, oni tady spolu bojujou, okej. Pojď, Hanem, pojď, tlustěchu, pojď, dělej. Pojď, tlustěchu, do kopečka, dělej. A ne,
OK. To by mělo jejich řady výrazně, ale výrazně narušit. Vy je rozbíte a už zdrhají. Dobrá, tady jsme přišli v podstatě jenom o základní jednotky, což není zase takový problém. Hlavně já potřebuji teďka přijít o jednotky, nemůžu držet takhle velkou armádu, jako mám. Tohle je útok proti sídlu, takže obránci budou rozprášeni, až už je tady v bitvě zničíme, nebo ne. Trošku přestřelujete. A už bylo něco lepší. Ale stále se nechtějí vzdát, ten jich lord. Ten je tady, ten už se vzdal, to nevadí. Ale tenhle ten se furt nechce vzdát. O jednu sirénu jsme přišli. Co vy tady, zkuste zaměstnat toho parchanta. Všechny jejich regimenty už zdrhají, kromě tohohle jejich runotepce, nebo co to je. Mistr podpory. Nikam nechoďte už. Co obrana odolnost vůči zranění, okay. Ale běžte. Běžte. Ty běž. Vy zautočte. Ale bude zase zbytečně dlouhá. Kde mám tu? Ne, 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 to nepomáhá. OK. Tohle je nesmyslná mechanika. Tohle by měli změnit. Běžte pryč, vás nechci, aby tak zraňoval. Arane se dostává lehce na frak. No hurá. Boha jeho. Pyrhovo vítězství, jenom protože jsme přišli o většinu těch úplně obyčejných jednotek. 42, 47, 21. Tohle mě zničili, myslím, že předčasně. Tyhle si dva zasáhly cíle, ale vzhledem k tomu, že trpaslíci mají menší regimenty než ty lidský jsou a něco málo. A hlavně jsou odolnější, tak nedělej takovou paseku. Jako tím základním lidským jednotkám, takže to je docela přijatelné. No, sirény jsem nemohl plně využít, minule když jsme bojovali proti Tyleanům, tak sirény, jenom samotný sirény měly 161 kg. Tenhle moždíř nic, tenhle moždíř 85, no skoro nic. Jo, ale tyhle si truchlí výděsové a sirény jako takové jednotky jsou super, ale jsou nákladný na udržování. Úplně jako nevidím, jakož to naše nějakou hlavní náplň jednotek a armády. Aspoň budeme mít teďka trošku prořídlý řady. A budeme trošku v plusu možná. To sídlo nezaberu, na to kašlu už. A teď já nevím, jestli tam vytvářet tu naši skrýž, anebo jestli to prostě srovnat se zemí. Záleží, kolik z toho bude peněz, protože z toho sídla už si myslím moc nekápne. Výborně. Výhra. Peníze. Zkušenosti. A postavíme srovnat se zemí. Ještě
tam postavíme pirátskou zátoku, zůstane to trpajzlíkům, to je problém. Úplně nechci, aby to zůstalo trpajzlíkům. Ale co se dá dělat? Bychom to mohli nechat trpajzlíkům. Tak, vyzkoušíme to takhle teďka. Já už jsem to zkoušel plenit, zajímat, všechno. Děláme to takhle. Jo, dobrá. Co je tohle? Jo, že mám zátoku. Krásně, děkuji ti. Spojte se. Tak, jsme lehce v plusu teďka. Ale ona má furt v jednostři, to je prostě neskutečný. Já chci dobít tohle sídlo. Tam se usídlit. Usídlit se v tomhle sídle. Dobrá. Horší je, že teďka trpajzlice na nás zautočejí. Asi s větší armádou. Jestli něco takového mají, asi určitě. Tak uvidíme, co si na nás, co na nás pošlou. Jo. OK. Tak to jsem nečekal. A upřímně, my nemáme šanci. Ne. A proti tomuhle jsem bojoval. Už. A měl jsem Aranesu s plnou armádou a hlavně s plnýma regimentama a on měl pouze jednu řízkou. Teď má 4. Tohle sice ukazuje, že by to mohlo být vyrovnaný, ale to je kravina. A on útočí na Roselin, což já přemýšlím, jestli to jako dát automaticky a nebo s ním stopit. Hele, uložíme to a uvidíme. Občas je taky podvod trošku, ale automatika občas je zajímavá. Tohle nebylo zajímavý. Statečná porážka, OK. Dobrá, no. To nebylo hezký. Dobrá, takže dáme ústup. On zautočí na Aranesu, s tou dáme taky ústup. Ale Aranesa je blbá a utíká úplně na druhou stranu, což je blbé. Dobrá, je jasný, co uděláme s tebou. S tebou zajedeme sem. Tak. A mě zajímalo, co uděláme s tebou. S tebou uděláme úplně to samý. Úplně přímo do sídla. Nazdar. Nazdar bazar. Tak, fuj, tak jsme v bezpečí. Víceméně asi. Jop. Akorát. Bude zajímavý. Počkej, kde ukazuje ten poklad? Ten ukazuje někde dole, že jo? No. Spíš dole, takhle jakože. Jo. U těch sopečný ostrovy. Někde v podstatě někde tady. Takže my jsme docela vysoko. Takže pojedeme tady nebo víc na sever. OK, tak. A jo, to je asi tak všechno. Co teďka budeme možná dělat? Tady můžeme něco postavit. Proslulost, maximální počet hrdinů pro truchlivé děsi. Kapacita hrdiny pro dílo střecké přízraky. Oblast bude ve tvém tahu pro tvou frakci viditelná. Nebo získaná proslulost, upíří nákaza, tohle tam dáme. OK, dobrý. Já jsem si vědom, že jsem to celou dobu hrál tak nějak neúplně ideálně. Protože ta mechanika je tady trošku jiná. Vy v podstatě, pokud to teďka vidím a chápu docela dobře, musíte udělat několik kroků jinak než u jiných frakcí. To je na to sídlo zautočit a pokud je to přístav, tak tam vybudovat. Vás v podstatě asi nezajímají vnitrozemský nějaký osady nebo tohle, nebo jenom výjimečně. Vás zajímají přístavy. Vy tam vybudujete, protože když tam, jak už jsme zjistili po několika dílech, když tam není dostatečná nákaza,
tak to sídlo prostě má neustálý problém s veřejným pořádkem a musíte tam prostě neustále každých 3-4 kola nebo 5 kol řešit vzpoury, což není úplně ideální. A jak tam dostat nákazu? No, pár věcí, pár schopností a pár vlastností hrdinů šlechticů je, ale ideální a nejlepší asi bude tohle z toho. Tedy zaútočit na sídlo, vytvořit tam tu zátoku, postavit tam tuhle tu zkaženou tavernu, upíří nákaza plus 5, upíří nákaza v přilehlých provinciích plus 3. A jo, to je jedna možnost. Si myslím asi tak jako ideální. Získaná proslulost 20 za kolo, příjem získaný z místního sídla 50%, generované příjmy z obchodu a rychlost výzkumu plus 2. Toužíme furt po tom sídle? Já toužím po penězích teďka upřímně. Tak to uděláme takhle asi. Asi to uděláme takhle. Tohle sídlo, po tomhle toužím teďka. Není to přístav, bohužel, takže to dobijeme, nebo se pokusíme to dobít. Problém je, že on je ve spojenectví tady. S, jak oni se jmenujou, Teganovo tažení, tak to je takové trošku kazící naše plány, ale budiš. Dobrá, nevadí, menší zádrhely jsou, ale ono to půjde. Možná. A tenhle ten Yoda mě začíná mírně vytáčet a devítku já neporazím. To je... What? 100% pozitivní výsledek? How? Ale stojí mi to všechny finance. OK. Tak, já potřebuji začít tady něco dělat. Tohle za tisícovku. Zabít ho, anebo? Pojďme se pohnout prvé s naším agentem. Co to je za frakci? Klan Ešin. To jsou Ešinové. Skavení Ešinové. Dobrá. Jak zní hádanka? Ačkoliv světová flora je výjimečně krásná a nebezpečná, největší hrozbu vždy představovala fauna. Aha. Je to přesunuje zhruba do té oblasti. Aha. Tak uvidíme, jestli tam bude nějaký zvíře. Teď přemýšlím, že bychom dali Aranese veškerou armádu. A šli zaútočit na... Pičkej. Jo, ono už to ukazovalo aktuální, sakra. Všechno jdej. Tak. A šli zaútočit na Firus. Firus nemá zase tak velkou armádu. Jenom 8 regimentů. Ale určitě tam někdo bude, takže to, na to si budu muset dávat pozor. A pozor si budu muset dávat i na tyhle ty joudy, protože... Oni s náma budou chtít bojovat. A tady je mamut. Mamut a virma, ledová virma a kožení vlci a co se mi nelíbí. Já hlavně potřebuji doplnit, no už jsme doplnění. Máme docela dobrý jako tyhle jednotky, takže to by mohlo být fajn. Uvidíme. Tohle bych potřeboval dobít, ale zase s tím já musím mít s tím ve válce, to je problém. Obchodujeme s flotilou hrůzy, jinak s nikým. A s nikým ani jako úplně... Hele, s kmenama zelenokošců máme dobrý vztahy. Protože bojujeme s trpajzlikama. Jim se to líbí. Těm se to líbí. Jak to, že máme... Jo, averze. Oni mají vůči nám averzi? Jo, okej.
To nebylo příjemné. Ale já vím, já jsem to slyšel. No dobrá. Hele, co kdybychom se spojili tady? A zaměstnali by zatím... Okay. Zaměstnali by zatím... trpajzlíky. Nechtěj. Co Grimgore? Kvůli starým dobrým časům Grimgore, co? Já si myslím, že jo. Jasně, super, takhle jsem vyhlásil válku, úžasně. Co se potřeboval? Ale, Leonarde, kamaráde můj. To tady zkouší přepadovat, ale mi se to úplně jako nelíbí, kamaráde. Co tady zkoušíš na mě? Ty tady klidně buď, ale nevím, co teda děláš. Já kvůli tomu ale bohužel nemůžu nic dělat teďka. Tak to dáme. PT. Ty půjdeš sem. Doufám, že tam nemá žádného agenta. No, asi tady pár agentů, ale tady je Teklisova armáda, ne? Bomba. Tady by to mohlo být. Ten poklad. Tady jsou zvířata nějaký. Takže zde by mohl být ten poklad, si myslím. Jinak nevidím. Doufám, že mi PT ho nezabijou. Počkej. Jo, dobrý. Doufám, že mi PT ho nezabijou dřív, než to stihne. PT si vždycky vzpomenu na prcičky na PT ho. Zatrup nám PT, okej. Ještě si dáme jedno kolo asi. Co vy na to? Uvidíme, co udělá ty Lea. To mě zajímá, co chtějí dělat. Šetřím peníze radši pro nějaký pohotovostní verbování, ale stejně by mi to asi nebylo úplně nic moc platný. Tam je jenom základ v té naší hlavní provinci. No myslím si, že jakoby ten způsob, jakým, teď mi to přesunulo, teď úplně nemůžu ukazovat, ten způsob, jaký by si to mělo hrát, tahle kampaň, hrál bych to jinak. První bych zautočil na to jejich sídlo, udělal tam pirátskou zátoku a stál bych se, dokud by tam nebyla vytvořena dostatečná nákaza. A šel bych řešit ostatní sídla, vlastně, které jsou poblíž a přístavní, a dělal bych tam tyhle ty zátoky a porážel je. Zkusil bych vybudovat armádu, aby mi porazila ty piráty, co tam plujou kolem. A zaměřil se spíš tady na tohle. Tady není nějaká extra velká armáda. Alhajku není extra velká armáda, Firus není žádná velká armáda, Kofr není velká armáda, takže cesta vede zátoka, jo, to je armáda, tady máme Magritta, zátoka, předtím to patřilo někomu jinému. Ty frakce jsou hnedka zničený, takže to, že budete najednou s pěti frakcema ve válce, to je úplně jedno, protože ty budou zničený brzo. Mě by zajímalo, že jestli když to dobije někdo jiný, jestli ta zátoka zmizí nebo tam zůstane, to je zajímavý. Dobít, nechat si, zátoka. Takhle bych to hrál teďka. Bohužel jsme trošku na tom jinak. Tady trpaslíci verbujou další armádu. Leonardo Katara zase rozhodl, že nás tady bude kempit, takže my s tím asi úplně nic moc neuděláme. Máme proviantního důstojníka. Příjmy z nájezdu, no teďka, to je hezký, děkuju. Takže teďka, mně se na něj úplně nechce útočit, zrovna teď. Setkání znovu frakcí Požehnaná hrůza. Je to Zotemný elfové, jo? Okay. Dáme si technologii. A dáme bonus
Jo, tady všude v těch technologiích je napsáno minomety, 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 ale žádný minomety tam nejsou, tam jsou moždíře. Oni asi dělali dva překlady a je to dva názvy pro jednu věc v podstatě. Půlka technologií, nebo výrazná část technologií poskytuje stoupence. Zajímavé. Slevníme budovy. Musíme se zaměřit trošku na tu ekonomickou stránku. Jo, jsme v obležení, to... Co s tebou, ty Leo? Zautočit? Já nemám... Abych... Já bych hlavně rád naverboval třeba tyhle jednotky pro Aranesku, ale můžeme dvě naverbovat. Dva tyhle regimenty. A jsme... Bude nás to stát všechny peníze a budeme tak. To není úplně ideální. Jo. A problém je, že... Jo, to je dosah Roselin. Já už jsem myslel, že to je dosah toho sídla, a ten počítač není tak blbý, aby byl v dosahu sídla. Hlavně sídlo je tady a on je tady, takže to je dosah Roselin. Jo, přesně. Kdyby byl o kousíček tady, bylo by to úplně nejlepší. Já, jakmile se přepne do nájezdnického postavení, tak asi půjdeme do toho. Asi půjdeme do toho, protože takhle nás tady uzamkl a mně se to nelíbí. Takže jo, pro dnešek to bude ale vše, snad už konečně všechno správně nahráno a tenhle díl skutečně uvidíte. Protože pátý už opravdu nenatáčím dneska. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, zahřejte Warhammer 2 za Železplay, za Piráty, ze Saratozy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.